Teď? Karlička dělá rychlou spirálu. A teď u zelené tuně. Teď tě zatancuje pod vodou, Karl. No, kde je u zelené tuně? U zelené tuně. No, tak zkus pálně. No paráda. Ruce v bok a už tancuješ u zelené tuně. A ještě. A teď zatancuje normálně. Tak tři, čtyři. Pod vodou. Martiša taky krásně tancuje. Martička má mi dokonce i otočku. Marti, bacha na ty uši hlavně. Jsem se posunul člověče z toho lehátka, zebrali nám jedno, mám se vrátit vedle. Ne, to jedno, předu. No. Jo, no, tady debatujeme a mám si utoklo dítě. Marti, krásný. No paráda, Marti, super. Tam už se griluje, cítím vůni.